přátelé. Ještě jednou dobrý už teď večer vám přeji. Vždyť zdovolení budeme hovořit na mikrofony, aby nám bylo lépe rozumět. Já jsem nesmírně šťastná, že jsme byli pozváni sem do Brna, protože možná mnozí, nebo někteří z vás víte, že Brno je takovou mou srdeční záležitostí. Studovala jsem tady v Brně na konzervatoři. Dokonce tady v první řadě sedí také má paní profesorka herectví. Paní Klauč, to tam v první řadě. To, co jste tady viděli v první části, tak je i její dílo, že mě tomu tak naučila. Takže Mariánko, děkuju. A já bych vám jenom ráda řekla, když věřím tomu, že mnozí z vás víte, že ten příběh, který jste slyšeli v první půli, je příběhem skutečným. Skutečný příběh jednak ženy, která hovoří s anděli. Ona tady byla také nedávno, ona mě velmi inspirovala ve vytvoření léčivého divadla samotného, paní Lorna Byrne. My jsme spolu měli také osobní setkání a musím říci, že bylo velmi krásné a silné. Já jsem teď šťastná, že se dnes a dnešní večer budeme věnovat tématům, která jsou mi velmi blízká. A tak mi dovolte, abych tady na jevišti mezi námi přivítala svého prvního hosta. Mým prvním hostem je paní Ilmíra Abdeva Vítková. Ilmíro, začněte, sedněte si, kde se vám líbí. To si zvyknete. Ta záře reflektoru. Za chvilku ani nebudete pocitovat, že jste osvícená, ale to vy jste osvícená sama od sebe. Zevnitř, teď to máte i zvenku. Já jsem ráda, že jste přijala mé pozvání, protože podle toho, jak jsme si spolu měli možnost popovídat v Praze, tak jsem pochopila, že jste velmi skromnou ženou a řekla bych, že vaše vnímání darů, které jste dostala, je velmi citlivé a přistupujete k tomu s velkou pokorou. Já jsem a Anička Jadelská psala na stránkách a v informacích o tom, co vlastně děláte, čím jste obdařena, tak jsem to shrnula, dovolila jsem si to shrnout, že jste vlastně jasnovidnou parapsycholožkou. Řekněte mi, jak se vám líbí tato shrnutí. Dobrý den. Ano, jsem jasno, tak to řeknu. Nejsem možná jasno vidka, protože nevidím osud těch lidí. Já jenom vím osud. Vím, koho co potkal. Jaké cesty, kam ten člověk musí jít. A říkám, jakoby to je jako jasno vědění, protože tu informaci dostávám. Je jenom nádoba. Snažit se tu nádobu držet čistou. Jako úplně. A ta informace chodí z vrchu. Vždycky informace přijde a já předávám tomu člověku. Proč? Já omluvám se. Proč parapsycholožka? Protože já nevím, kdo chodil tady k psychologu, ví, že chodíte několikrát a musíte zase a zase a zase. K takovému psychologu, který nemá dár. Já ten, jakoby tu problém vidím hned u toho člověka. Tak říkám, že mě nesmůžete obelhat. Já vím, co se děje. Mně se ovšem na vás líbila a toho jsem si velice vážila. Vlastně to byla první informace, kterou jsem řekla o vás doma, že vy se díváte do našich osudů teprve v okamžiku, kdy jste o to požádána. Takže nepatříte mezi ty, kteří by se využívali svého daru a dívali se na počkání, co tam od toho druhého čekáte. A také, když jsme spolu šli na první schůzku, tak jsem tak Míru pozorovala. Zřejmě to dobře znáte, že se na vás tak všichni koukají, co tam teda vidíte. Ale to, co je krásné, je, že vy si opravdu počkáte až na ten okamžik, kdy jste o to požádána a nevyužíváte to pro žádné vlastní rozmary. To v žádném případě. Zaprvé ano, jsem stykala se s takovými lidmi, které známe, neznáme ho a přijde a už lidi bojí se. Bojí se, protože
Co jsem řeknu? Jak to řeknu? Já vidím jejich chyby, vidím omily v životě. Ne. Pokud mě nepožádáte, pokud já neřeknu, tak to řeknu, přijdete na konzultaci, řeknete své jméno a pak já řeknu co. Nikdy nebudu dívat se na ten osud, na váš. To je jenom vaše věc, to je jenom, to je soukromé a to je, to prostě nesmí. Aspoň z mojego pohledu, já nevím, jak se to co dělají ostatní, jak využívají svůj dar, ale já využívám jenom tak. Nikdy nepodívám se, nikdy neřeknu, podívej se tam, vidíš, u toho to je toto. Ne, to neudělám za nic. Prostě to se nesmí dělat. Další věc, která se mě na vás nesmírně líbila, které si vážím, když jsem se ptala na to a hovořili jsme na téma ohodnocení takového daru, tak jste mi vlastně řekla, že si uvědomujete, že ten dar vám byl dán, byl vám propůjčen a že není dobré si za něj říkat odměnu, kterou vy uznáte za vlastní, ale naopak necháte to na lidech, pokud to cítí, nebo jak to cítí oni. Ano, jeden učitel řekl. Nevím. Jsem z Uzbekistánu. Ve škole učili ruštinu, takže možno bude někdy proběhnout i ruský slovíčka. Takže kdo bude něco nerozumět, já ráda to opakuju, anebo řeknu jinými slovy. Ale my jsme si všimli na začátku, že... Jo, tak dobrá. Vaše intonace je poněkud obvyklá, i když jsme v Brně. Tak jeden učitel řekl. Dano bylo tobě darom, tak darom to i dávaj. Ano, já musím žít, musím kupovat roliky a jídlo, ale nikdy neřeknu, že sazba mojej hodiny stojí tolik. Ne, znajet lidi mě tady už některý aj 10 let a vždycky to bylo stejně. Da, tolik, kdokoliv může na daný okamžik, a když to nemůže, to je jenom peníze. Jo. Přijde další a další dá víc, nebo další nedá nic, ale jednu věc vím, Bůh mě nenechal umřít hladem. Takže to je podstata jakoby moje práce. Nikdy za svoje jako to nezáleží na tom, kolik hodin my pracujeme. Jednu hodinu, dvě hodiny, 10 hodin. Ne. Každý dá jenom to, co pocítí. To, co může dát v daný okamžik. Teď se dostáváme k tomu, jakým způsobem tady pracujete. Když k vám přijde klient, tak za vámi pravděpodobně chodí s různými otázkami, jak už zdravotními nebo ano, životními. A tak jakým způsobem spolupracujete? Mně to nezáleží, jak je to otázka. Zdravotně. Vidím tě nemocné. Můžu říct u koho, co bolí, u koho, s čím je nemocné. Vidím taky i osud, to znamená jako i normální obyčejný život. Vztahy, nemoci, člověk přijde, dává otázky. Jsou lidi, kteří nevěří v takové schopnosti, ani víc věří jakoby v tarot, aby to byly karty, někdo mě říká, ale nemáte nic. Takže pro takových lidí dělám numerologickou mřížku. Lidi, kteří už znají mě, tak pro nich nedělám žádnou mřížku, nic. Proto s nimi už bavíme se dál a pokračujeme, ale pro takových ne. Už úplně kdo vůbec ví, že přijde za tebou tento, a on vůbec nevěří v té schopnosti. Ty aspoň na stůl dají karty, tam tě karty, jo? Ale nepoužívám karty. Aby to bylo tak, jestli někdo přijde a ptá se na příbuzných, pomáhá hodně, fotka od toho člověka, to rychleji napojím se na toho, jakoby na toho člověka, koho chcou. Někdo chce o přítele, někdo příbuzný, babičky. Fotka pomůže. Taky pomůže dát narozeniny, to rychleji. A pro konkrétného člověka, který si naproti mě, já nepotřebuji nic. Pokud ten člověk ví, že takže. V každém případě vím, že s číslama pracujete, ale nestandardním způsobem. Čísla vám přeci jenom přicházejí trochu jinak, než jsme normálně zvyklí pracovat s numerologickou mřížkou, tak přeci jenom jsou to trochu vaši partneři. Ano, to trošičku jiný. Tak to řekl, hodně knih napsanou o numerologii, hodně používají standardní numerologii.
numerologii. Já nepoužívám standardní numerologii. Já nevím, jak já každému tomu můžu vysvětlit, co to je, co znamená, ale ten počet je úplně jiný než v standardní numerologii. A proč si myslíte, že je tolik lidí, kteří nevěří těmto schopnostem, kteří někteří jako vy mají? Možná proto, že jsem v Evropě. Protože jste v Evropě? Že jako nikde jinde než v Evropě to je lepší, myslíte? Nemyslím, že to. Tak to, že jsem tady už 10 let. A na začátku, kdy jsem přijela, málo kdo tady jakoby dělal různé takové přednášky nebo něco. S časem to bylo víc. Ale já přijela z muslimského státu, jsem muslimka. A tam to používá se hodně. Ale hodně. Já používala to, moje babička používala jakoby schopnosti takové moje maminka. A u nás to je v krvi. Co tady lidi jenom na začátku a učí se a málo kdo. Tak to řeknu, u nás jestli, řeknu svůj příklad. Byl nemocný syn. Byl nemocný syn a byla možnost... Váš syn. Můj syn, ano. A byla možnost vybrat mezi doktorem, lékařem. U mého syna byla jedna noha kratší, druhou o 5 cm při porodu. 3 měsíce čekali, a jedna noha vyrostla, druhá ne. Rozdíl mezi nožkami byl 5 cm. A byla možnost vybrat jít za tabibem. Tabib to je léčitel kostoprav, který spravuje kosti. A jít do obyčejné medicíny. Tak мы зашли к табибу, он сказал, то разные. Ла-ла-ла, придите ко мне, за 9 месяцев ваши дети будут ходить. Ниц, и нам то-то. Так же, а лететь-ка бежьте к докторам, а здесь те, что будут хотеть, что жекнут они вам. Одна подминка была у табиба. Если будете к лекарю, я вас уж не возьму. Шли к лекарям, они жекли, отшкрабаме, растягнем кость. Я уже, а то будет одна операция, не подождите, дальше операция. А покуда та костичка не будет долго, так то будем делать операцию, шкрабаме, вытягнем. Шла за табибом. А он жекла, розгорните, не тлачи. Подминка ко мне, небо там. Пришли сам. То и на ней осуд, и на мой, то и осуд и моего сына. Жадна мамика не хотела, аби ее сын был якобы инвалидом. Я не знаю, все молилась Богу. А жекла, что пойду к тому табибу. Что потребовал табиб его, якобы? Он хотел три вещи. Аби пришла в час, в тот день, когда сам жекну. Аби принесла кус сало, а лепицу паску. Так прийшла за табибом, а зустав у нього. Жодної операції, ніц. Ходила в час, зазначала одного за тиждень, так, одного за місяць, адил. Якоби так то шло, за 9 місяців моє дітя ходило. А вубац того розділу, тетька йому 17 років, а вубац не познати. Že to dítě mohlo mít jednu nohu o 5 cm kratší. Tak v tu dobu bylo to největší rozhodnutí, kdy jsem rozhodla víc pomáhat lidem a žít pro lidi. Tak já si myslím, že bylo také zajímavé v tom okamžiku přes to největší utrpení, který matka může mít, že vlastně její dítě není úplně v pořádku a přála by si, aby její dítě samozřejmě v pořádku bylo, tak přes ty modlitby, které jste prožívala, přes tu obrovskou víru a prosbu, aby se váš syn uzdravil, jste zřejmě pochopila, že můžete svůj dar využívat nejenom směrem ke svému synovi, ale že to je také možná takový dík Bohu, nebo dík vděčnost, že prostě byste chtěla pomáhat podobným způsobem, když bylo pomoženo vašemu synovi. Ano, tak to bude. I proto i můj syn to má v sobě. Že taky dál chce pomáhat tak, jak bylo pomůženo i jim, a já to taky.
I mu říkám, že synu, zapamatuj, tady na zemi nejsi kvůli sobě, tady jsi kvůli lidem. Tak i já tady nejsem kvůli sobě, jsem tady kvůli vám, kvůli všem. Váš syn je také jasnovidný? Ano, on má tu schopnost, ale já zatím nechci, aby on to využil. Řeknu proč. Chci, aby on byl chirurgem, medikem. Takže chci, aby on šel zároveň i s cítem a i s medicínským pohledem. A on maminku poslouchá? To je radši, když maminka něco chce, tak on poslouchá. Tak, to je těžko říct, jako maminka může říct cokoliv, ale tady spoustu kamarádek, které znají mého syna. I určitě řeknu, že ano, já mám takového syna, který poslouchá maminku. To vám mnoho přeji. Můžu říct, jednu věc můžu říct. Když jsem řekla, že snažím se udržet sebe jako nádobu čistou, a to znamená, jsem šťastná. Šťastná s partnerem. Opravdu. On je Čech a jsem šťastná. Proč to řekla, že on Čech? Většinou přijdu někdo a mě řekne, no vy chápete, on je Čech. Já chápu, já taky doma mám Čech. Že to je jako štěstí mít doma Čecha. Já myslím, že jo. Já mám doma Čecha, takže jsem šťastná. Já mám doma taky Čecha a taky jsem šťastná. Mám krásnou rodinu. Mám jakoby krásného syna, v kterém by nechtěla nic změnit. Je mu 17 a já nevím, co to je puberta. Jo, takže to... Tak s tím už tak nemůžu souznit. Já to mám doma náročnější. S mou dospívající dcerou, ale zřejmě jsem nebyla tak hodná a možná nejsem tak dostatečně, bych tak řekla, zatím s čistou nádobou, že mé dítě jako si zatím dovolí ledascos. Ale mně se hrozně líbí ten váš vlastně příměr právě s tou čistou nádobou, což znamená, že vy se vlastně, bych tak řekla, jste si vědoma toho, že musíte být natolik čistou, aby skrze vás mohl stvořitel hovořit. Já vysvětlím proč. Jak já vysvětluji to klientu. Radiátor. Obyčejný radiátor. Radiátor. Kdo to nepochopí? Radiátor. Radiátor. Znělo. Radiátor. Já jsem to přeložila do češtiny. Každý má doma radiátor. Voda jde z vrchu a pak jde dolů. Každý víme, přes tu zimu, jako by chceme spustit tu vodu, většinou voda je jako špinavá. Odsud jde čistá voda, pak to je ta, jako by radiátor, to jsem já, a pak ta voda, která půjde vám. Tak já snažím se ten radiátor držet čistý. Ta informace jde z vrchu, jde přes každou moju, to znamená, vztahy, práce, všechno, zdraví. A pak půjde k vám. Takže já nemůžu dovolit nikomu něco zavidět, nebo nikomu něco nepřát. V každém okamžiku musím být lojálna a čistá, aby ta informace pak přišla k vám opravdu čistá. Tak, aby nebyl. Někdo řekne, podívejte se, jsem vyhrál milion, a co teď? Jo. Já říkám, ach, tak budu sedět zavidět, už neřeknu já mu tu správnou tu informaci. Tak to ne. Já opravdu musím být čistá. A jenom snažím se to být. A zatím to daří se. Řekněte mi, přece jenom jsem tu otázku dala, ale ještě bych se chtěla zeptat konkrétně. Když teda přijde klient, někdo, jak vy vnímáte to, co k vám přichází? Jakým způsobem to vidíte? Jakým způsobem to cítíte? Někdy vidím těch mrtvých, kdo zemřel. Stojí vedle. Někdy vidím, někdy slyším ten hlas. Většinou ta informace nebo ten hlas je v hlavě. To, co přichází, to vám říkám. Někdo mi řekne, a řekněte toto, kdy zemřel, například. Čím chtějí důkaz? No, důkaz ne, jo, že někdo nemocný. Jsou takové, protože léčila i jakoby zabývala se tím léčením i rakových nemocných. Někomu ano, můžu říct, zemřete za tolik.
ale většinou ne, nemůžu říct. Jsou informace, které nemůžu říct, protože pro mě, nevím, jak to říct, já nemám ráda říkat lidem, bude toto, toto, toto a toto. Takhle, rozvedete se, bla, bla, bla. Ne. Já jenom říkám možnost jít tam, anebo možnost jít tam. Řeknu, budete tam, bude toto. Budete tam, bude toto. Ale člověk sám musí rozhodnout. Většinou klienty chcou, aby já rozhodla, aby mě brali ten pak. A to je ta Vítková, to řekla, jo? Ona za to může. Ne. Většinou člověk sám musí rozhodnout, kam jít. Já vysvětlím každou cestu, vysvětlím, kam člověk musí jít, co potká tam, co potká tamto. Ale to rozhodnout si i tam, anebo tam, i jenom na to člověka. Vy máte svého průvodce. Můžeme o něm pohovořit, který vás provází? Můžeme pohovořit, ale já myslím, že to vám nic nejde. Tak to zkusíme, pokud můžeme. Já nevím, co o tom říct. Já můžu říct, že to... Nevím, jak to říct. Jmenuji se Ilarion. Můj učitel. Nevím, možná je jeho žáčka. No, hledala jeho 10 let. Ne 10 let. 30 let. 40 let. Jste se ztratila v čase, jste počítala, kolik vám je. Ano. Ano. Hledala jeho, dlouho hledala. Dlouho hledala svého učitele. Tam, tam, všude. Našla ho. Jmenuji se Ilarion. Pomáhá mě. Učitel, to je ten, kdo pomáhá nemocným. Pomáhá uzdravovat lidi. Pomáhá léčit. Pomáhá lidem, kdo má jasnovidčeské schopnosti. A to je můj učitel. A on pomáhá mě jít dál. Dává zkoušky. Mám hodně velké zkoušky. A nevím, co říct k tomu. No, to je velice zajímavé, že právě dostáváte zkoušky. Otázka je, proč ty zkoušky člověk dostává. Vy ty zkoušky poznáte podle toho, že se nastane nějaká životní situace, která není úplně snadná, a jak ji v životě zvládnout. A vlastně tou těžkostí, tou zvláštní obtížností poznáte, že je to ta zkouška, která je vám kladena, jestli vlastně můžete třeba postoupit ještě kousek dál? Ano. Někdy dopředu znám, že to je zkouška, ale to je málo kdy. Většinou, kdy už... tak už dozvím, že to byla zkouška. Důležité ty zkoušky. A to je... Já to znám. Neříkat nikdy o někomu špatně. Takže jenom táta řekla toto, to ne. To je jednoduché, dá se to zvládnout. Ale nejtěžší zkouška byla, aby uši neslyšeli, já nevím, jak to říct v češtině, urážku. Někdo někdo řekne, a ona je taková, já nesmím připustit k sobě a urazit se. Jestli já urazím se, to znamená, já zkoušku neudělala. S každým. To znamená, já víc myslela o sobě, než o tom člověku. To znamená, já nepochopila toho člověka. A to znamená, já o krok pozadím. Pokud byste někdo chtěl vyzkoušet, zkusit a možná se třeba zeptat na svůj zdravotní stav Ilmíry tady v přímém přenosu, tak vám tuto možnost dávám. Je tady někdo, kdo by chtěl sem k nám na jeviště? Ale vidím paní, tak první se přihlásila, tak pojďte sem za náma. Pojďte sem za náma. Tam jsou schůdky na straně. Já mám čočky. Tak, dobrý den. Tak já nevím. Posaďte se. Tak se posaďte. Můžu se zeptat na jméno?
Tak Danuško, vítám. Já jsem se na to Ilmíry dovolila, jestli se můžu zeptat a... Jasně. Co konkrétně? Celkově. Kolik máte roku? No to je teda otázka, Ilmíro. To jenom zašeptejte Ilmíře do ucha. Zdravotní stav, tak nahlásím. Řeknu takové. Jemu já bude citlivá. Něco řeknu pak. Je co zvlášť. Takové řeknu. Za prvé, chlouby, koleny. S tím budete mít problémy. Nevím, jestli už to máte, ale s tím to budete velký. Bude to bolet. Já že bude bolet od kolen, jakoby spíš tady. Tady. Toto místo, já nevím. Já že k tomu to počítajte, že kolem 4-4 let, já že ano, bude to bolet, ale dá se to spravit, protože to je těžko říct, to bude bolet, že? Protože já vidím, vy půjdete k doktoru a on vám neřekne, že to je jenom na začátku, proto já těm lidem řeknu, máte toto, a tady je možnost toto změnit, nebo budete chtít to změnit, anebo ne. Druhou věc je štítnou žlázu, toto musíte, budete taky se štítné žláze, já myslím, že už musíte jít k doktoru. Dobře, v tom případě, jak to skončí se, já vám řeknu ten lék, který musíte budete brát. Jo, že to štítné žláze, toto, občas budou bolet mezi lopatkami, toto, jo, že v těto místa. Ale to je spíš sunavy, to takové jako masáže a cvičení, to vám pomůže. Ale se štítné žláze musíte budete nechcete jít k doktoru, tak to já vám řeknu, co musíte, budete změnit jídelníček, není to moc, něco přidáte do jídelníčku a tu štítnou žlázu, protože toto největší a ti chlouby. Počkej. Já nevím, jestli máte nějaké klidné otázky, můžete dávat otázky, já vám to... Já se zase necítím tak špatně. Neříkám, že? A teď prostě. Protože skrytý, ono to bývá skryté, že? Tady ty nemoci. Chce vidět, co se tam děje. Jasně, tak tu štětnou žlázu, to by už doporučilo jít k doktoru. Tak děkujeme. Já bych se možná Ilmíra zeptala. Já bych se Míro zeptala, protože tak štítná žláza je docela problematikou více žen. Je možné jakoby to obecněji dát tento návod, jak si vylepšit štítnou žlázu, anebo je to konkrétní rada? Je to konkrétní, paní. Protože je zvyšené štítné, tak to řeknu, nejsem medic, nepoužívám medicinské výrazy, ne, jenom vidím, že u tohoto tam, to bolí a můžu říct toto zlepšit. U někoho zvětšené štítné žláze, u koho snížené štítné žláze. A pokud je snížené štítné žláze, tak ano, morské řasy, jod, to je základ. Jo. Myslím, že to je jednoduché věci. Problém je v tom, že člověk je jiný a nechce to používat, nechce to brát. Jednou vezme, dva vezme a pak už to na to zapomene, a pak zase vyhodit, a pak to koupit nové, a pak zase. Člověk je jiný. Takže to se všem, jo. Přichází vám někdy odpovědi třeba v lécích nebo v diagnózách, které jste nikdy neslyšela? Ano, mně to přichází v češtině, které v Česlava vůbec v životě neslyšela. Já říkám většinou svým klientům. Já vám teďka řeknu to slovo. Vůbec nevím, co to znamená. A vůbec s tím někdo poradí. Ano, přichází. Pomáháte svými schopnostmi i své rodině a sobě? A proč? Znamená své rodině. Syn je zdravý. Teďka dělám. Trošičku odpočím, jestli můžu. Já dělala dlouho tady parapsychologii.
pak z toho začalo mě hodně bolit hlava kvůli těm osudům. Kvůli těm, že to bylo někdy po 6-7 lidí. A potom, jakoby, po tomu pracovnímu dnu manžel, muž musí byl mě vzít na ruky a odnes až do postele, protože jsem byla úplně nevinná. Hodně. Vůbec, poslední dobu vůbec jsem nemohla pracovat. Není proto, že nešla informace, ne, neměla síly. Já cítila, že to už jakoby nezvládnu. Potkala kamarádku, ona potkala jednou druhýho kamaráda. A nabídli mě, aby já chvíličku nedělal masáže. A léčila lidi tak přes masáže. A teď nevím, jak to říct, teď je tolik klientů, že už objednávají se aj na září. Myslela, že to bude jenom chvíličku, takže teď léčím přes masáže taky těch lidí, protože vím, řeknu vždycky tomu člověku, co musí, kde bolí, všechno rozmasíruju, aby jemu už to nebolelo. A domácí masáže nechcou. Zdravotně taky. Ne, nepoužívám ty zrovnosti. Sestra neposlucha. Takže to ne. Já už bych mezi námi přivítala také druhého hosta, ale ještě předtím bych se teda s dovolením zeptala, kde vás můžeme najít, jestli se na to takhle veřejně můžu zeptat. Já nechám vizitky, tam tady telefon, ale každý den můžete najít mě na Orly 16, tam dělám masáže, tam Avarelax centrum, tam mám svou solnou jeskyni a tam dělám masáže. Promiňte, což je ještě zajímavá věc, které jsem se nedotkla, já jsem si kvůli vám tento týden koupila, protože vždycky to bylo téma, na které jsem myslela, ale vlastně povídáním s vámi mě to připomnělo, tak jsem si koupila knihu sepsanou paní, víceméně paní Blavatskou. Protože vy se, bych tak řekla, velmi věnujete filozofii. Dokonce jste mě hovořila o knize, která vás velmi inspirovala, ale která zřejmě ani nevyšla v českém překladu, je to tak? Ano. A co je to za knihu? To je kniha Antárovy, Dva života, ne, ruštině Dvě žizně. A proč vás filozofie tak přitahuje? Protože Blavatské hodně píše o těch učitelech, s kterými pracuje. Takže dalo by se říci, že vaši učitelé vám objevili paní Blavatskou? Nebo Blavatskou objevili? ano, možná tak to říct, ano. Nemůžu říct, tak to řeknu. Blavatská je teosofka. Ona hodně používá takové, nevím, jak to říct v češtině, takové zamutřené teosofské slova, lalalala, co já ne. Já používám jenom obyčejné, normální, poselský, někdy, někdo zasměje se razantně a řeknu to. Ano, někdy to bolí, ale jedna věc, vždycky člověku řeknu pravdu. Já, kdy přijde klient, já vždycky mu řeknu jednu věc. Chcete to slyšet pravdu? Jestli chcete, aby já vám lhala, to znamená, jo, jste taková dobrá, to můžete jít spoustu lidí, kteří vám to řeknou. Ne, já řeknu jenom pravdu. A to mě zaryže. Já pomůžu tomu člověku zvládnout tu pravdu. Ale řeknu tu pravdu. Děkuji. Taky děkuji moc. Děkuji. Protože budu moc šťastná, když tady zůstane dále s námi, protože i ten náš další mužský host, který mezi nás přijde, tak témata, o kterých jsme hovořili, domnívám se mu, v žádném případě nejsou cizí, ba právě naopak. A tak mi prosím dovolte, abych mezi námi přivítala mého velkého kamaráda, a jsem tomu ráda, že je mým velkým kamarádem, režiséra Igora Kauna.